Město razantně zvýší poplatky za odtahy. Sešly se ženy z vedení obcí Chebská. Město pokutu za schody do horňáků firmě pravděpodobně neodpustí. Řidiči v Karlových Varech si od 1. dubna připlatí za odtah svého vozu a jednat se má rovnou o stovky korun. Strážníci nechávají odtahovat nejen špatně parkující vozidla, ale i opuštěné vraky. Protože se snížují odtahy, nákladovost je vysoká, středisko bylo ve ztrátě a lidé prostě nerespektují znění zákona. Cenově to bude vypadat tak, že teď byl odtah 1100 korun, zvyšuje se to na 1500. Půl odtah byl 375, bude 550, bez DPH teda jsou to ceny. A odtah vozidla a navrácení zpátky k majiteli to bude 2200. Počty odtahů se pohybují do 1000 ročně. Odtahuje se po celý rok, někdy ale více. Je to různě podle situace, když se začíná s blokovým čištěním a čištěním komunikací, tak jsou odtahy větší. V zimních měsících je to zase dáno bouračkama a nehodama. A jinak je to v průměru třeba 60 až 100 odtahů za měsíc. Ceny za uložení auta na záchytném parkovišti, kam odtažené vozidlo směřuje, se nemění. Za každý započatý den, kromě ceny odtahu, majitel vozu zaplatí 100 korun. Provozovatelem dvora je dopravní podnik ve středisku Odtahová služba. Dlouholetý ředitel dopravního podniku nedávno rezignoval a bude se hledat nový. V nedávné době proběhlo jednání starostek a místostarostek měst a obcí v Karlovarském kraji. Konalo se na Sokolovském golfu. Podobné setkání tentokrát s obcí v působnosti města Chebse konalo před několika dny také na Chebské radnici. Pozvala jsem starostky, místostarostky z ORP Cheb, ale přizvala jsem i některé z Mariánsko-Lázeňska, takže přijeli, pozvání všechny přijali, co jsem velmi ráda. Ten program byl složen ze dvou částí, jinak jsme tedy strávili zhruba 2 hodiny diskuzí na Chebské radnici a pak jsem tomu přidala návštěvu nového art centra otevření v Chebu Špejcharu, takže doufám, že podle toho, jak se dámy, jak se loučily, takže byly spokojené a že se jim Chebu velmi líbilo. Kromě úvodního seznamování došlo i na konkrétní témata. S řadou jsme se viděli poprvé, neznáme se, takže samozřejmě to první kolečko vypadalo asi jako na srazu ze tříd. Takže jsme se každá představili, zhruba jsme zkrátce pohovořili o své práci, o své radnici a tak dále. A ta druhá část byla věnovaná už takovým už konkrétním otázkám, protože moje pozvání přijala i náměstkyně ministerstva vnitra paní Vildumecová, která má v gesci veřejnou správu, takže samozřejmě to byly dotazy starostek a místostarostek na tuto problematiku, takže to už bylo takové konkrétní jednotlivých problémů, co se jednotlivých těch obcí dotýkají. Jednou z možných výhod ženského zastoupení ve volených orgánech správy měst a obcí je jejich schopnost komunikovat. A to i napříč politickými stranami. Navíc řada z nich byla zvolena jako nezávislá. Zmínil bych asi takové jedno téma, to se tam dlouho diskutovalo, to bylo přihlašování, teď co nás trošku trápí, přihlašování občanů, jejich trvalé a přechodné bydliště. Další návštěva starostek a místostarostek se má opět po čase uskutečnit v Chebu. Firma, která v Sokolově opravovala schody do městského domu kultury a stavbu neodevzdala v termínu, dostane od města pokutu. Z 8milionové investice by měla městu vrátit celkem 410 tisíc korun. Což je vlastně částka, o kterou zpozdili svoji práci, protože za každý den prodlení my jsme schopni jim dát 10 tisíc pokuty. Protože to prodloužili o 41 dní, tak to dělá tu částku 410 tisíc korun. Proto teď firma požádala město o snížení pokuty, ale rada města schválení zastupitelstvu nedoporučuje. Firma zdůvodňuje, že nejenom její vinou k tomu prodlení došlo, ale rada k tomu nebrala zřetel, protože už na základě těch prvotních důvodů dodatkem číslo 1 byla ta lhůta prodloužena do 31.10. a po této době už nebyl nejmenší důvod, proč by ta stavba nemohla být dokončena ze strany objektivních důvodů. Schody jsou již v provozu, ale doba, po kterou byly zavřené, komplikovala provoz celému domu.
My jsme původně očekávali, že stavba bude dokončena do oslav Dne horníků, čili někdy druhý týden v září. Bohužel k tomu nedošlo, takže situace se velmi zkomplikovala pro organizátora této akce. Museli jsme přesunout pódium na druhou stranu náměstí směrem k obchodnímu domu Ural. Ale i od té doby probíhala spousta akcí, ať to byla Sokolovská čurda nebo turnaj v boxu nebo další kulturní akce. Plus samozřejmě to přinášelo problémy i nájemcům nebytových prostor, které v Městském domě kultury jsou. Takže z naší strany opravdu není nejmenší důvod, proč firmě toto penále odpouštět. O tom, zda pokutu nakonec bude muset firma zaplatit, rozhodne zastupitelstvo na svém zasedání 28. ledna. Město Karlovy Vary s mezinárodním letištěm zaznamenalo v minulých letech citelný úbytek ruských turistů a tak hledá možnosti i v zemích, které sem dosud výrazněji nesměřovaly. Jednou ze slibných destinací je stát Izrael. V loňském roce město uzavřelo partnerství s městem Eilat na jihu země. Mezinárodní spektrum klientely v Karlových Varech se mění tím, že je výpadek z Ruska a z bývalých zemí Sovětského svazu, tak se snažíme destinaci Karlovy Vary propagovat i na nových trzích, posilovat ty stávající, což izraelský trh definitivně je. A poté, co Karlovy Vary uzavřely partnerství s Eilatem, jsou Karlovy Vary vnímány jako bezpečná a přátelská destinace pro izraelský trh, proto ten potenciál je tam výrazný. Letecká linka z Tel Avivu by měla být prozatím sezónní záležitostí. Mají proběhnout ještě další jednání o podrobnostech spoje. Vzhledem k tomu, že ten trend izraelské klientely je vzestupný a vzhledem k tomu, že vzniklo sdružení na podporu leteckých linek ve spolupráci s Karlovarským krajem, jeví se jako velmi dobrý potenciál sezónní linka z Tel Avivu do Karlových Varů, kdy i my jsme vytvořili balíčky pobytové na míru izraelskému trhu a slibujeme si od této linky další potenciál rozvoje právě izraelské klientely v Karlových Varech. V Izraeli už byli na návštěvě členové folklorního souboru Dileň a fotbalisté. Připravuje se také výměnný pobyt studentů gymnázií. Do Karlových Varů by měla přiletět asi 20 studentů dříve, karlovarští pak do Izraele na podzim. Výpadek ruských turistů ale tímto spojením určitě nebude vyřešený. Situaci bude muset město spolu s krajem řešit dlouhodobě. Letiště v loňském roce odbavilo 34 550 cestujících, což je téměř o 60% méně než v předchozím roce. Prostranství před základními školami v Sokolově budou monitorovat kamery. Vyplývá to z projektu městské policie. Navíc bude možné obraz kontrolovat nejen operačním střediskem strážníků, ale každý, kdo si na internetu vyhledá stránky policie. V rámci projektu Bezpečná škola, kde vlastně snahou je zabezpečit bezpečnost našich dětí, ale i učitelského sboru, jsme na všech školách umístili kamerové body. Tyto body budou spuštěny na webu města, to znamená na webu Bezpečné město, kde budou mít možnost rodiče, ale zejména i zaměstnanci školy, se podívat online na obraz z těchto kamer, to znamená, které budou snímat veřejná prostranství, to znamená prostory před školami. Na některých základních školách již funguje docházkový systém. Vše se děje v rámci preventivních opatření zaměřených na ohrožené skupiny obyvatel, jako jsou seniori a právě děti. V této souvislosti bychom v tomto roce taky chtěli už rozšířit a zprovoznit takzvaný čipový systém neboli docházkový systém, který de facto spočívá v tom, že pokud dítě přijde do školy, tak se zaeviduje. A samozřejmě naší snahou je, pokud by došlo k tomu, že dítě do školy například nedorazí, aby odcházela zpráva například rodičům, že dítě není v tom určeném čase ve školském zařízení. Městská policie také vydala v počtu 300 kusů publikací pro pedagogické pracovníky s názvem Co dělat, když. O jejím obsahu mnohé napovídá již název. Jedná se i o soubor návodů, jak řešit negativní jevy a krizové situace ve školských zařízení. Učitelé jsou dneska v nelehké situaci, kdy musí čelit samozřejmě krizovým situacím, a proto jsme nechali vypracovat brožuru, která se jmenuje Co dělat, když. A tam pedagog vlastně nalezne postupy, návody, jak se zachovat v těchto krizových situacích, ať je to takový extrém, jako je nebezpečná osoba ve škole, požár ve škole, nějaké závažnější zranění a tak dále. K těmto brožurám bychom chtěli dodat do škol ještě takzvané typové karty, pokud to takhle můžu pracovně nazvat, a to jsou vlastně návody, které budou obsahovat
pár takových těch základních rad v případě, že dojde opravdu k reálnému nebezpečí. Například požár, evakuace, aktivní střelec ve škole a tak dále. Brožury již byly rozdány do všech zařízení ve městě Sokolov. Texty brožury vypracovalo občanské sdružení Společně k bezpečí. To má za cíl zlepšit komunikaci a spolupráci mezi občany a institucemi veřejné a státní správy a podpořit jejich partnerství na místní úrovni. Podrobnosti naleznete na stránkách Společně k bezpečí.cz. Městská policie v Chebu, která hospodaří se zhruba 20-milionovým ročním rozpočtem, má nového velitele. Funkce se od nového roku ujal Martin Hanák. Co rozhodlo v jeho prospěch? Jednoznačně zkušenosti. On má velké zkušenosti ze státní policie, kdy byl velitelem, no teď neřeknu přesně, jak se to jmenuje, té jednotky v malé obci, a umí tu práci vykonávat, je zapálený, no a také takovým trošku rázným způsobem chování, což si myslím, že k té městské policii trošku patří. Nový velitel strážníků na kameru mluvit nechtěl. Ještě mu totiž nedodali uniformu, ale přišel na tiskovou konferenci, kde nastínil priority pro tento rok. Rozpočet organizace se navýší o zhruba 1 000 000 korun. Máme ho rozdělit na dvě části, na platy, tam máme asi přibližně 15 milionů korun, ty se jenom malinko navyšují, a provozně, kdy jsme loni měli 4 miliony korun a letos máme 5 milionů, vlastně o 1 000 000 to navyšujeme, jelikož chceme rekonstruovat kamerové systémy a pořídit mobilní kameru, no plus dovybavit některými věcmi strážníky. Kromě běžných problémů, které souvisejí s prací městské policie, řeší město také personální nedostatky. Počet strážníků je totiž podstav. Relativně hluboký podstav. Teď jsme měli vyhlášené výběrové řízení, takže se nám i hlásí nový, ačkoliv nám samozřejmě i někdy odchází. Ona nabírá státní policie, nabírají hasiči, nabírají vojáci, to je taková naše přirozená a poměrně velká konkurence. No, doufám, že se nám podaří s novým velitelem stabilizovat personál a že se jim tady bude líbit. Pořízení mobilní kamery má důvod v sezónních přesunech drobné kriminality. Kromě stabilně monitorovaných prostor tak umožní strážníkům kontrolovat i tam, kde se náhle vyskytnou problémy. Vytrvalostní běžkyni Ivanu Sekirovou a lyžařku Petru Novákovou zná díky jejich výkonům celý sportovní svět. Obě také žijí v Karlovarském kraji a hejtman Martin Havel je přijal ve svém úřadu, aby společně s radním pro oblast školství a tělovýchovy Edmundem Janišem ocenili jejich loňské výkony. Chtěli jsme symbolicky spíše vyjádřit jejich podporu, a to věnováním šeku na 10 000. My samozřejmě víme, že to nepokryje jejich přípravu na závody, ale chceme se s nimi setkávat a vyjádřit zkrátka podporu a ocenit jejich propagaci kraje. Sokolovská běžkyně Ivana Sekirová pracuje jako učitelka na gymnáziu a specializuje se na dlouhé tratě. Za svůj největší úspěch prý považuje účast na olympijských hrách v Londýně v roce 2012. Kde v maratonském běhu skončila na 67. místě. Loni ale sbírala jednu medaili za druhou. Mým největším úspěchem loňského roku 2015 byl vlastně půlmaratonský titul v Pardubicích. Potom druhé místo v běhu do vrchu na Králický sněžník, kde jsem skončila vlastně druhá za Petrou Novákovou. Druhou sportovkyní, kterou přijal hejtman Martin Havel, byla studentka forenzní analýzy Petra Nováková. Ta pochází z Nových Hamrů a titul mistryně republiky získala například v závodech do vrchu. Září ale především jako česká reprezentantka v bílé běžecké stopě. V sezóně 2014-2015 nejvíc cením 10. místa na světovém poháru v norském Lillehammeru a asi 9. místa v kvalifikaci sprintu na Tour de Ski, kde jsem si ale poté hnedka vykloubila rameno. Zatímco si obě sportovkyně odnášely z kraje symbolické šeky, zkrátka nezůstal ani hejtman. Ten totiž dostal darem od Petry Novákové pamětní list s věnováním a poděkováním za podporu.